Tohle bude asi nejhorší video, které jste viděli. Hnus, zmar, velký špatný. Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. A teď vás zkusím přesvědčit, že i špatné, depresivní a negativní emoce vás můžou nadchnout. Podíváme se totiž společně na to, jak vyjádřit anglicky právě věci, že něco stojí fakt za prd. Připravení na pořádnou dávku negace. Tak, pojďme na to. Začneme neformálním způsobem. Jak si na něco postěžovat? Tady hláškami, že prostě něco je na prd. Jsou to většinou super větičky, takže věřím, že si nějakou rychle zapamatujete a vyberete. It's bad. Je to špatný. A není nic moc komentovat, je takový základ. Velký špatný. It's awful. Je to hrozný. It sucks. Je to na houby, je to naprd. Hodně často teďka slychám, možná je to populárnější nejdřív. It's a bummer. Je to pitly. It's ridiculous. Je to směšné, trapné. It's rubbish. Rubbish je slova odpadky, nebo jsou odpadky, nebo čurbes. Tady je to myšleno přenesení, jako že to je bilbost, nesmysl. It's pathetic. Je to ubohé. Je to hnus. Je to fakt pošklivý jako nedá se na to koukat. Možná si teď říkáte, proč ten broňa všude hrává na začátku it, když ve filmech a seriálech často tyhle lášky slýcháte z that. That sucks, that blows. Je to vlastně hrozně jednoduchý. Když mluvíte o něčem, co je na pro vás, tak řeknete it sucks, it's ridiculous a podobně. Pokud ale reagujete na něčí situaci, na tu jeho mizérii, tu jeho blbou situaci, tak to okomentujete právě tím that sucks, that's ridiculous. It's ridiculous. Vždycky angličtině je potom hodně oblíbený. Říká to něčem, že to je bloody, bloody, Jako zpropadený, zatracený, pokud to chci překládat ještě relativně slušně, což já chci. Určitě znáte bloody hell, jako doprčit, sakra, do... No, víte kam. Um, uh, bloody, ale můžete to říct čovkoliv, Bloody train, bloody traffic, jako pitomej vlak, Já chci říct to neřeknu pitomá doprava. Uh, nebo i bloody broňa, pokud vás něčím naštvu, tak si klidně ulevte tím blady broňa. E, jsou nějaký ustřejší výrazy, které by se byly použít a určitě vám neunikly, ale snad mi odpustíte, když já je vynechám. Už po tomhle videu si budu muset dát panáka duhy se třpitkama, <laughs> abych se zase nahodil e, většině spokojeného broňu. Ale zpět k negativu. E, nemusíme pořád jenom říkat, že něco nějaké je. Můžeme být i kreativnější, což vy určitě jste. Takže můžete říct, What a nightmare. To noční můra, nebo I'm done with this. Mám toho dost doslova, já jsem dodělaný s tímhle. I'm fed up with it. I'm fed up with it. Jako mám toho pokrk pokr pokr česky, jinak doslova si jsem tím znechucený. Oblíbená fráze, I'm sick and tired of it. Mám toho plný zuby, doslova jako jsem je mi z toho blbě, by, já jsem z toho unavený, jako fuck, končím. It drives me crazy, tohle mě přivádí k šílenství. No, a teď se podíváme na formálnějšími výrazy, kterými si postižujete nebo nějak okomentujete nepříjemnou situaci, ale protože chceme být formálnější, například je to v pracovním prostředí, tak se trošku umírníme, brzníme, ale i tak si můžeme ulevit. Můžete například říct, it's disappointing, to je zklamání, zklamalo mě to, nebo it's underwhelming, to je slabý, něco moc, a tohle se mi moc líbí, it leaves a lot to be desired. Dokonalosti to má daleko. Doslova to nechává hodně k tomu, aby to bylo tak, jak by jsme si přáli. To roku. It's far from impressive. Rozhodně tě to neohromí, je to daleko od impresivního. It's less than ideal. No, není to zrovna ideální. A potom, tohle se mi líbí a vlastně o tom, sám to často používám, tuhle frázi. It's nothing to write home about. Česky bychom řekli, asi jako nestojí to za řeč. Je to hodně podobná fráze, tomu český možná není, če není se čem, čím chlubit, anebo i ani není to nic světoborného. Prostě když je něco běžný, nudný, tuctový, doslova, prostě nic, o čem byste psali domů. No a ještě by se určitě hodilo vědět, jak na tyhle ne negativní hlášky zareagovat. Pokud jde o méně formální konverzace, můžete třeba říct, někdo vám řekne něco negativního, řeknete, to je shame, nebo to pity, to je škoda, nebo to je prostě ostuda shame je ostuda, pity škoda, nebo you're kidding, jako ty, to jsi srandu, to snad ne, nebo no way, jako nekecej, to snad ne, nebo are you serious, jako to myslíš vážně, are you serious? u těch formálnějších potom můžete říct něco jako I'm sorry to hear that, jako to je milý to doslova, je milý to, že tohle slyším, nebo I can't believe that, jako tomu se mi ani nechce věřit, that must be difficult for you. To pro vás musí být těžké. Na no vždycky je taky fajn podle mě nějak vyjádřit podporu, tady i nabídnout nějakou pomoc. Takže pro tom, co řeknete třeba, oh, that must be difficult for you, nebo něco podobného, tak můžete dodat, I'm here for you. Jako jsem tady pro vás, jsem tady pro tebe, nebo let me know if you need anything. Dej mi vědět, když budeš něco potřebovat. Tak. <laughs> Uf. Díky moc, že jste se mnou tuhle dárku, dárku, jsem z toho nervózní, z toho videa dávku nebo várku negativ stále až do konce. Já chci, abyste tyhle negace, které v sobě máte, tak radši já prostě Kdybyste to přetavili na něco pozitivní. A mnohem pozitivnější mimochodem bývám ve svým super skvělým newsletteru, se kterým pravidelně takhle jako se setkáváme, nebo který čtou a 22 000 lidí čtete. jo. Kill me now. <laughs> Odkaz na něj dám dolů pod video. A můžete se tam přihlásit, čeká vás spousta dárečku, který posílám jenom odběratelům, bonusů. A hlavně se těším, že se mnou budete chtít pravidelně si vylepšovat angličtinu. Doufám, že příště to bude pozitivnější video, ale přišlo mi dobré o tomhle se zmínit, protože i to patří někdy k životu. Každopádně, na závěr to hlavní. Don't forget to stay awesome and dream big. Bye bye.